Он взял и бенгер. Нет, он закинул нас в целых графиках. Я знаю, что. А видео это, где вечно то, мы то уровень не формата, как мова, мкв, мпэпши. Не, это мпэпши, не то, что это. Я знаю, что это мпэпши. Это то, что я хотел, мы не спорали. А вот вот. Мпэпши, ты же общаш. Вебен. А все же это формат. Ten život je nevyrovnej, jedný, vrcholným formátem. 3GP. Co je 3GP? Ona to říká. Ok, to je asi jako zajímavé. Říká, že poradí všechny to je zrovný poradí, když to pustí roky. Já, to je tak speciální, že bychom měli pořád přes jeho. No, to je přímo tady. To je tak, protože bych chtěl do toho videa taková nádherná. 3GP. Kvalitní audio formát a i video formát, takže můžeš a můžeš ho dát úplně všude. I kompatibilní se vším, pokud to budu vidět na kolem roku 2022. A to, než to ideální. A když tam se oznámit, že nově bude zvláštně povinné mít 3GP a minimálně jeden 3GP soubor stažený a u sebe vždycky. A tak měníme všechny videokamery do 3GP souboru právě z toho letu. Do měsíce o nahrávání tohohle bychom měli všechny vládní systémy ve 3GP. Jak bychom měli to správná slova. Je to ty barbarské země, které tužejí a pečte zapíšeme. A samozřejmě uděláme jenom to správný, jediný dobrý věci. By tedy vědělo, že video bude. Což je? Tisíc bytů. Což je extrémně moc. Já vím, já vím, to je celých tisíc bytů. Celých tisíc, to je to. To je úplně. To je úplně. A maximální velikost videí, nově, na které můžete nahrát na YouTube, bude 5 MB. To možná ví jako málo trošku. A věřte, to je 5000 kilobajtů. To je strašně moc. Ano, dokonce 5 milionů bajtů. 5 milionů, teď 5 milionů, to vám postačí úplně tak pěkně. A pozor, je to 0,001, teda, jako 5 megabajtů. No. Takže je to, pozor, je to 0,005 gigabajtů, to je strašně moc. To je hodně, gigabajtů tak většině je nereální. Jo, ale to... Gigabajtů se nepoužívají. Gigabajtů se nejste, to je hodně. 83 gigabajtů ještě, gigabajtů je technologický model to před náma. Jediný gigabyte to známe to 5 gigabyte. Vyrábě základní 10 do příležitosti. To se nejvede podle ničeho, ale ono to jsme gigabyte dostatečně. A to. Jo, a potom 5 megabyte. No, 5 megabyte bude.0,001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 
নিশ্চিত নাম হোক জানতে চাই।
নবী বিদাওয়ার নবীকে আছে ম্যাথ শিখাতে নো এক্সিস্ট কে পেপ উইডে মাসনা এর উপরে দাওয়ার দিল চেহারা বদল দিল নিজে তো পুরো নবী মত DJ, outra prostituição.